危ねえな。何者だ、なぜ私の後をつける。自意識過剰かこの野郎。ただの散歩だよ。そうか、次の人生では散歩のコースを変えることだ。Poněkud kontroverzní anime Black Clover naštval stejný počet anime nadšenců, jako jich potěšilo. Ať už v anime vidíte vykrádačku Naruto či nikoliv, nedá se popřít, jak rychle nabral na úspěchu. Před samotným uvedením první série již začaly práce na hře Quartet Knights, jenž měla přinést originální pohled na anime hry s alternativní verzí známého příběhu. Všichni jsme se v nějaké formě setkali se hrou Overwatch, unikátním titulem, který přinesl nový pohled na MOBA hry. O něco podobného se snaží i Black Clover Quartet Knights, které obsahuje stejné herní režimy, jako je zabírání území či posun nálože blíže k nepřátelské základně. Inspirace v úspěšné hře však nezaručí jistý úspěch, obzvlášť když jde o spojení se slavnou značkou. Hra je silně zaměřena na multiplayer, jak bývá u MOBY zvykem. Problémem však je, že hru nikdo nehraje. Jediný způsob, jak si s někým zahrát, je pozvat přátele, nebo založit server a čekat, až se někdo připojí. Jenže to se nestane a nikdo jiný ani servery nezaloží, takže se nemáte kam připojit. Odpadá tím tak hlavní složka a jediné, co zůstává, je příběhová kampaň a možnost hrát proti počítači. Kampaň začíná poměrně nadějně nádhernou ukázkou, která jakoby vypadla ze samotného anime. Bohužel vše pak půjde takzvaně do kopru. V první misi je vám představena svoboda, kterou úrovně mají nabízet, ale hned v další misi zjistíte, že to tak rozhodně nebude. V misích zabíráte buď území, nebo jdete proti bossovi, který spamuje 3 útoky pořád dokola. Kampani nepomáhá ani příběh, který posouvá hlavní záporáky na druhou úroveň, a místo toho je nám představena nová postava, která vlastně ani nemůže za to, co dělá. Je nám až moc předhazováno, jak je nevinná, a hra se v nás snaží vyvolat jakýsi pocit soucitu. Místo toho ale celá situace působí akorát nuceně. Furt ale všechno může zachránit hratelnost, ne? Kéžby, nejdůležitější na MOBY je přece vyváženost postav a jistá diverzita, což jsou pro tvůrce očividně kompletně nová slova. Postava, která dává největší poškození, totiž healer, nejvíce životů má střelec a ne tank, a tak by šlo pokračovat dál. Většina postav má podobné útoky a počítač ani nefunguje tak, jak má. Odmítá spolupracovat, a tak jste jen vy proti hromadě připotupělých postav. Nejhorší na tom však je ovládání, které je neskutečně krkolomné, a postava kolikrát jedná opožděně, někdy dokonce vůbec. Hra do určité míry dělá čest své značce, protože dokázala přenést známé postavy na naše monitory, a to v krásném grafickém kabátku. Na druhou stranu u hry kvůli slabé hratelnosti nevydržíte, jedině v případě, že jste zarytí fanoušci a jednou týdně ke hře usednete. Black Clover Quartet Knights si odnáší od nás doporučení na 4 body z 10. Mamonaku da! Mamonaku arawareru 100 nen ni ichido no akai...